Dobrý den, vítejte v Praze Libni. Dnes pro vás mám připravený byt v ulici Českomoravská, jen pár minut od zastávky metra. Byt je dispozičně řešen jako 2+KK, 57 metrů čtverečních a navíc 6-metrový balkon. Pojďme se podívat. Moderní řešení nabízí prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem a vstupem na balkón, ložnici s okny do klidného vnitrobloku, koupelnu s toaletou a vstupní chodbičku s prostornými vestavěnými skříněmi. Byt je navíc vybaven klimatizací a pultem centrální ochrany. Moderní lokalita, moderní bydlení, blízko na metro, na vlak, do obchodního domu a nebo třeba i do přírody, jako je tento park Podvíní. Pokud se vám nemovitost slíbila, dejte vědět, rád vám ji ukážu. Jmenuji se Michal Kalman, jsem realitní makléř. Mějte se fajn.